Čus všichni, tady Sage. A s ním je tady i Draker. Vítáme vás u nového Star Wars videa. Dnes to bude naše první hvězdnoválečná úvaha, která se bude zabývat Lukem Skywalkerem ze sequelové trilogie. Po dokoukání videa nám můžete napsat komentář na tento nový formát Star Wars videí. Teď už se můžeme vrhnout na video. Jak se asi všichni pamatujeme, Luke z originální trilogie byl velmi optimistický, v prvních dvou filmech zbrklý, velmi chytrý, plný naděje a věřil, že jeho otec, druhý nejzlejší člověk v galaxii, hned po císaři, se může obrátit zpět k dobru. To je hrdinný Luke, kterého si všichni pamatujeme. Proto nás také všechny dost překvapil první fakt ze sequelů z epizody 7, že Luke zmizel a schoval se někam na ostrov. Z epizody 7 už se toho více než že žije a našla ho Rey nedozvíme. V 8. epizodě pak začínáme s tou největší bombou a to, že Luke zahodí svůj starý světelný meč, který kdysi patřil jeho otci, jako by to byla jen nepotřebná součástka z Millennium Falconu. Pak se začínají události nabalovat a my se začínáme sami sebe ptát, co se stalo, že se z Luka z 6. epizody stal ten z epizody 8. Poté přišel vzestup Skywalkera, kde se Luke ukázal jako Force Ghost a asi za 5 minut zničil vše, co řekl v posledním z Jediů. No, není čemu se divit, že většina lidí má na Luka ze sekvelů velmi rozpačité názory. Luke v 8. epizodě je mnohem více kritický vůči Jediům a jejich postavení v galaxii. Už nevnímá Jedáje jako ty, co by měli vždy vše zachránit a dává důraz na to, že nejsou hrdinové a zachránci pouze Jediové. Luke je tedy menší optimista a dává Jediům zaslouženou kritiku. Luke se snaží vyvarovat toho, aby i Rey čelila chybám Jediů a i Lukeovým chybám, že nevěřil, že by ho mohl Ben Solo zradit. Nechce tedy dát prostor možnosti, že by se další Jedi obrátil na cestu zla. Ovšem Luke ke konci epizody 8 sám pochopí, že se v nějakých ohledech plete a obětuje se pro záchranu od boje. V 9. epizodě však Luke naprosto přehodnotil svůj názor. Za jeden rok si přestal stát za všemi logickými fakty, které řekl v epizodě 8, a naprosto popřel sám sebe. Stal se z něho znovu optimista plný naděje, že Jediové zachrání galaxii. Už jsme si shrnuli Lukův charakter v sequelové trilogii, takže se můžeme vrhnout na to, co se nám na něm líbilo. Začněme docela jednoduchým kladem. Lukův příběh v sekvelech je velmi neočekávaný a zajímavý. Celou dobu si lámeme hlavu nad tím, co se stalo, že Luke zmizel a je takový mrzout. Má jiný názor na Jediye a přehodnotil svůj názor na sílu. Kdyby byl Luke v sekvelové trilogii celou dobu jako cool bojovník z originální trilogie, tak by to jeho postavě nepřidalo nic nového a bylo by to dost nudné. Další klad se dost váže k prvnímu plusu. V sequelech totiž vidíme dost jinou osobnost Luka. Luke je méně optimistický a dává nám nový pohled na Jedie a sílu. Je zajímavé vidět Lukův nový pohled a jak ho obhajuje. Dost těchto názorů dává smysl, ale pár věcí je úplně mimo. O tom si ale povíme v záporech. Pokračujeme dalším kladem, který se specificky týká kritiky vůči Jediům. Luke se snaží Rey vysvětlit, že není potřeba Jediů k poražení zla. Luke se také logicky snaží vyvarovat chyb z minulosti, protože by mohl Rey zasvětit do historie řádu a tím by se mohla Rey dostat snáze k temné straně, podobně jako Ben, a tím by Luke zničil život stejně jako Benovi. Polehčující okolností nebylo ani to, že Luke věděl o tom, že Rey je vnučka Palpatina. Luke se také nebojí kritizovat Jedi za jejich lehkovážnost a píchu, která měla efekt na celou galaxii v podobě stvoření Dartha Vadera a ovládnutí galaxie Darthem Sidiousem. Poslední klad se týká Luka už ke konci posledního z Jediů. Luke totiž na konci posledního z Jediů pochopí, že se v nějakých ohledech mýlil a jde zachránit odboj od jistého zničení. Důležité také je, že jediný, kdo po příchodu Luka na kraj zemře, je jen Luke Skywalker, což sedí charakteru pravého Jedie. Po sdělení toho, co bylo na Lukovi v sekvelech dobré, ale musíme také říct to, co se nám na starším Lukovi nelíbilo. I za 2 celovečerní filmy se však nedá pochopit, jak a proč Luke tak moc mění názory.
Luke v epizodě 9 popírá úplně vše, co řekl v epizodě 8. Na začátku epizody 8 by Luke nikdy nezahodil cenný světelný meč svého otce. Za to by měl Kray plno otázek, jak se meč Kray dostal. Také by nikdy nespřetrhal spojení s jeho sestrou a rozhodně by měl více emocí okolo toho, co se v galaxii děje. Takhle Luke působí, jako kdyby mu na galaxii, ve které žije on i miliardy dalších bytostí, vůbec nezáleželo. Teď se přesuňme k flashbacku z epizody 8, kdy se Luke rozhodne zaútočit na Bena. Luke by nikdy nezaútočil na svého synovce s rozhodnutím ho zabít, jen protože by v něm cítil temnotu. Dříve Luke věřil, že se jeho otec, který zabil mnoho nevinných lidí, jedna z nejobávanějších osob v galaxii, stále může vrátit k dobru. Také je zde chyba v podobě špatně zpracovaného flashbacku, kdy vidíme pouze Luka útočícího bezdůvodně na Bena. A poslední zápor se týká logického problému, že Luke i Leia věděli, že Rey je Palpatine. A už jen proto, že Luke věděl, že je Palpatine znovu hrozbou pro galaxii, tak by nezmizel na ostrov a nic jen tak nedělal. Když už jsme si shrnuli zápory Lukeovy osobnosti v sequelech, tak je na čase otázka, jak bychom to zlepšili. První řešení je celková větší backstory Luka Skywalkera mezi epizodou 6 a 7. Informace, jako jakým stylem se snažil vybudovat nový řád Jedi a jak fungoval, jak učil nové padavany, jaký měl podíl na fungování Nové republiky, jak moc o něm galaxie věděla a jak moc bylo známé, že je nová Jediská akademie, či jak moc se stýkal se svými přáteli, ty jsou někdy menší detaily, ovšem detaily nesmírně důležité pro pochopení velké proměny osobnosti Luka mezi 6. a 7. epizodou. Další řešení se týká problému útoku na Bena Sola. Řešení tohoto rozporu mezi Lukem a Benem a svedením Bena na temnou stranu je lepší a detailnější zpracování flashbacku o útoku Luka na jeho spícího synovce Bena Sola. Takhle to prostě vypadá, jako by Luke jen tak útočil na Bena. Je potřeba vidět více emocí při zaútočení, více věcí, které k útoku Luka vedly, nejen to, že v Benovi cítil temnou stranu, a také více informací ohledně zničení Lukovy akademie. Sice jsme se v komiksech Rise of Kylo Ren dozvěděli, že svedení Bena na temnou stranu síly bylo víceméně o špatných náhodách, které se Benovi staly, ale tyto informace jsou pořád v komiksech, které navíc nebyly přeložené do češtiny. Jako poslední máme řešení problému popírání sama sebe v epizodě 9. Ve vzestupu Skywalkera mohl Luke bez problémů více dohloubky vysvětlit, v čem se mýlil, aby Rey lépe pochopila, co udělal špatně a že se nemá schovávat na ostrově jako Luke, protože jinak Luke možná až nuceně popírá své logické fakty, které v epizodě 8 řekl. Celkově se myslíme, že Luke v sekvelové trilogii má své velké plusy, ale i výrazné mínusy. Stále nám ale připadá Luke Skywalker jako jedna postava, a ne jako originální Luke a sekvelový Luke. Doufáme, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like a jestli u nás nemáte odběr, tak ho také zaklikněte. Rozhodně nám dejte vědět do komentářů, co si myslíte o Lukeovi ze sequelové trilogie. A nezapomeňte na sdílení. Loučí se s vámi Draker a Sage.